Já vás zdravím u dalšího dílu ze hry Zaklínač 3 Divoký hon. V minulém dílu jsme osvobodili ostrov od takové kletby morovou panou. Zkrátka dělali jsme, jak vidíte, myší věž. Já jsem si za kamerkou pozbíral veškerý zákaz, no veškerý ne, většinu zakázek a vedlejších úkolů. Když se podíváte na mapu, tak já tady nemám, prostě jsem si obíjel pomale všechny vesničky a všechny nástěnky jsem si vybral, teda kromě těch, buď že tam nemůžu, a nebo že tam je nějaký úkol, například tady je úkol s paronem, takže nechtěl jsem nic dělat navíc, o co byste přišli nebo takhle, jo, takže proto jsem tam nebyl. Tak a já vám ukážu teda to. Já vám ukážu, pak to máme úkoly. Jo. Když teďka půjdeme dokončíme tu myší věž a pak bych udělal hranice, víru a uvidíme, kam se dostaneme dál. Zakázky, ty bych zatím nechal být. Možná, až bude čas, tak bych udělal nestvoru z lesů. Uvidíme, jak to bude na hlavní úkol. Na ten taky dojde. A nevím, si možná, já si myslím, že už příštím partu bychom se mohli podívat na hlavní úkol. Já se omlouvám, co to přišla. No nic, já to nebudu zdržovat, jinak díky za sledování, díky za podporu toho kanálu. A vyjdeme za Keirou. Geralt, just when I was starting to miss you. Takže... Fyke Isle's free of its curse. Able to persuade Graham to go to the tower with you? Did you mention there was a pester involved? He knew the risks, but he'd also heard lots of stories about true love, whose kiss can break any spell. Can't help thinking that gave him courage. And? It ended well? Depends how you look at it. Curse is lifted, Annabelle's spirit is left in peace. But Graham's dead. Oh, poor boy. Still, he's proved that true love may be more common than some suppose. Ještě jednou chtěl bych, když tady do toho skočím, chtěl bych mluvit za minulou epizodu. Mě tam vůbec nešlo slyšet. A když jo, tak to bylo sekaný, nevím proč. Doufám, že u této epizody už to bude v pořádku. Pokud se takže moc se omlouvám za tohle. Tak jo, pokračujeme. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now.
Jsem zpět. Tak. One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Yeah. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Takže jsme u těch Keiry, taky to uděláme. Tohle bude od ní úplně poslední úkol, vy si jich nedostanete. V tomhle partu zjistíte, proč vy se nedostanete, proč si od ní nedostanete. Tak jo, kde pak to až je? A tady, tak to je kousek. Tak jdeme tak jo, tak si vezmu koně a to jsme za chvíli tam. Tak koníku, kde pak seš? Pojď sem, klepno. Jestli ona vždycky musí zjevit za někým barakem nebo za nějakou skálu. Come on now. Jsem to viděl. Máme kousek. Co pak to tady máme? Slower. Kašlu na ně. Tak jo, jdem to prozkoumat. Samozřejmě po cestě, jo. Wide, heavy wheels. A merchant's wagon. Tak to tady máme. Ježamane. Downers and a water hag. My favorite. Baba, ježamane. Tuhý bastardi. Esence vody. Kolik lidí tady je. Tak ještě mazeček. Tady jsem to skončil. Jo, tady. Já to rovnou vyberu. Tak. Kolik pak? Jo, takže já musím semka, jo. Kudy jel? Kudy jsi jel, koně? Ježdám, nebudu to pivci, tak pojďte. Budete srát dlouho. Not good.
Tyrion. Pojď sem ty bastarde. Kde seš? Pojď sem. Tak. Počkej, záznamy, nepotřebuji. Takže ho bude na druhé straně. Jo, tady. Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. A je, začíná se mi to sekat. To není vůbec dobrý. Zase zvuk budu totálně v háji. A já nevím, proč se mi tohle děje. Package still intact. Keirou. Don't sense anything magic though. You know how Keirou looks on this one. Can't be far. Wouldn't have made it. Not your lucky day. Někdo to pryč. To je, kde ty... It waited for help. It never came. That's Velen for you. Dopis od kupce. Bla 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 bla, jasně. Tady jsme pro čtení, jsme tady pro hraní. To ničím to není? To ještě jen balíček. Gratis. Vlastně si zase nebo ten. Tak a já mám tu vodu. Tak a já bych si mohl udělat meditaci nechci. Já chci výrobu alchymii. Kočka, co mi chybí na kočku? Aha, ještě na esence vody. A to by mohly mít ty potvory, ne? Kde ty vody? No, kašlem na to. Ale jo, když jsme to si zaběhnu. Já si myslím, že jsem nevybíral. Já jsem další? Ne, to je... Pojď ty pasáka. Kde seš? Utekl? Má jen štěstí. Nechci. Tak. Kde seš tady? Tak jo, padáme. Let's go. No, tahle epizoda by se vám měla líbit, hlavně pánům. Taky zjistíte proč. Ale už i ženský možná, jo, takže může taková i být. Geralt, just when I was starting to miss you.
Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you, but you must wait a bit. Dobrá. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. The king Vin Keirou. To se stalo jako s tou třetí, ale. Third mouse, what happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. So where did... Keira, can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale, I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother. I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Olio? Sounds tempting. So tempting, I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Pořád? Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gvela Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Oh, I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Giddy up. Jeď, Keira. Jdem. No, na myši jsem ještě chutnal. Akorát to, že myška má aj vydrž. No a vypadá to, že se mi to seká, takže hlas bude háj. A to mě na tom štve nejvíc, já nevím proč, ale vypadá to, že máš špatný mikrofon. Civilization ends at this camp's boundary. Vlastně nějaký rozcestník jsme se jim objevili.
Tady je vedle šák, k tomu podíváme. Ale, jsme tady. Jde. Congratulations. You'd make an excellent jockey. If only I were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those substances? No. Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. Tyjo, se teďka neposedu. How, if you don't mind my asking? I mean, you'd think the only work to be had in Velen would be in farming. Very true. So, I've two options. I can either start cultivating turnips or leave. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. No, vypadá to, že mi jde pozadu zvuk. Tak to jako nevím, jestli mám dávat. Si to naštu ještě jednou, já teďka vůbec nevím, co mám dát. Didn't destroy that workshop if that's what you're asking. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands... Although, Vikyle has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends, with benefits. So? Takže... Your fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. All right, that's enough. A jdeme hledat. Keira, wanna play hide and seek? Why not? No jasně.
A skirt? Guess we're playing hunt the hare, not hide and seek. Já si věci. Good. Won't have to fumble with fasteners. Tak co mám to číst, nebo? Asi jo. Shame. Já. Could have kept her shoes on. Popelka. Jo. Ale u popelky jenom jedna. Jenom Now, buď tak, where's jo. that Cinderella gone to? Nebudem přeskakovat. Found me. Congratulations. Do I get a prize? I've nothing on me, but I'll think of something. Tak jo, teď to máte. Know what they call that constellation in Zeracania? Dragon something, I bet. No, it has a different name. A bit indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfain Nave. Ta potvora. Kira? Where? Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Fyke Isle. The tower. Jo. Tak to jdeme dokončit. Tak, rozcestník. Ten tady asi nebude, jo, tady je vrudný. Jdem to dokončit teda. Ať to máme z krku. To je potvora. No plavat to nebudu teda, to vážně ne. Tak jo, pánové a dámy. Doufám, že se vám tady ten díl líbí. Jo. Vlečkou ne. To máme otevřený už. Já jsem si nenastavil ten sprint, no. Make way. Takže... Ale se bude mít zvuk v háji, tyjo, tak to bude fakt pěkný. Zase bude video na nic. Ale tak snad se vám to bude líbit tak. Tak jo. Tak jdem za ňou. A tady taky nesmím pokazit. Ono je víc možností. Já si vyberu, no, uvidíte sami.
light. Top floor of the tower. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? No jak říkáme, mu to pokazí. You used me. Oh, please. I merely seized an opportunity. If I'd known you just wanted Alexander's notes, I'd never have helped you lift the curse from Fyke Isle. All right. Perhaps I wasn't completely honest. Didn't quite toe the line. But I knew you'd manage. You're so manly and all. Geralty poo. Wipe that frown off your face, or I might think you don't like me anymore. Didn't come here to play games. I want to know what you're up to. Naturally, you suspect me of the worst. I don't deserve that. My intentions are pure, like a virgin's tears. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? Nope, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. Please, you don't believe that. Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid. Tell him of this research, whether you like it or not. This is suicide, Keira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Keira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. Yeah, kinda. So before I go, I'll need you to hand me those notes.
All right, take them already. Farewell, Geralt. Or rather, see you soon. Tak jo. Tady šlo o ty papíry šlo. Tady jsou nějak 3 způsoby. O co to? Jo, přepeč. Tady šlo o ty papíry, protože kdyby dostal do ruky Radovi, tak by to hodně špatně skončilo u příběhu, ale Let's dance. myslím si, že to si později může udělat sám ten názor a to druhý způsob, tak prostě si to rozehrajte, no. Jasně, takhle jde to udělat ještě druhým způsobem, že prostě tady zabijete, vezmete si ty papíry a to, ale nejlepší je na tom prostě vzít si ty papíry i s tím, že ona bude na Kermoren. Takhle se mi to zdalo nejjednodušší, prostě to udělat tak, aby ona šla na to Kermoren. Tak a já půjdu zase teleportnu sem kam. Tam na ten vedlejšák tam. Ještě máme 20 minut, tak. Tak, a jdeme na to. Máme mapu. Tak, a tudy. Já tady přeskáču, já to tak poněvovat nebudu. Tady zkusím přeskákat. Bez koně tady fakt blbý jezdí. The witch, she told me I were to educate you. Ten doběhnu. Now strive to do. No, pak bych se podíval na nějaký ten vedlejšák nebo zakázku nějakou. No, uvidíme. Že má nevlci. Tak. Po ovocích. Psychiatra, psychologa. Dobrý. Mutageny tady neseženám. Na mutageny je jiný zvířátko. Na soubleru zvířátko. Endiarcha. To je na to nejlepší. A nebo nekři. A dneska na hlavní divovolinku nepůjdem, to určitě ne. Jak jsem říkal, na hlavní divovolinku se podíváme zítra. Nebo zítra, příště. Jo? Co pak tady máme? Jemberínka. Hezky. Dračí sen. To je taky dobrý. To hodíte, vyvolat takovou prach, který když zapálí, tak to boukne. Something here. Ale. Where's that artifact Keirou gave me? A to se nám bude hodit. Uvidíte za chvíli. Já už to pamatuju, tady to o tom bohoví. Pánové. What are you doing here? What? The sun flying from the moon? We're making offerings to the All God, clearly. You too can seek his aid. That's if you've got fitting offerings. He scorned ours, then cursed the old village.
So what's wrong with your offerings? You needn't mock us. You can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me hounds. But what can we do? Such are the times. And they're like to get worse. All God said if he don't get a rafter of bacon and a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and locusts or some such will devour the harvest. I could intercede on your behalf with this all-god of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you have to stand before the altar and cry out, "All God, help a poor wretch in need." Who knows, he might just listen to a foreigner. Okay. Jdeme na to. Přepneme si úkol a jdeme na to. Kde pak máte tu? A tady. Oh, all God, help a poor wretch in need. Pretty please. How dare you disturb my divine rest, mortal? I dare disturb it because I want your divine self to lift the, curse you cast. Those peasants really don't have. They must bring worthy offerings or they shall face drought, driving hail, earthquakes, avalanches. I have spoken. Avalanches? Here? Huh. How would that work? No answer from the All-God. Fine. We can finish our conversation when I find him. Voice came from underground. No jo, no tak jdem za ním. A je to tam, jak jsem to otevřel. Kde pak to bylo? Tady zadám. Kruci. Tady, že jo, to bylo. Ano, tak, kde to bylo? Jo, tady. Ale přesně dělat... Aha, já nemám boty na sobě ani ještě. To si děláš srandu. Tyhle chci. Hezky. Já mám rovnicenu vlastně. Já můžu mít to novou tu zbroj. Jo, tohle je ta zbroj, to je lasička. Jo, paráda. No tady už aspoň vidíte. Myslím si, že tady lepší nemám. Ne, a v 11. úrovni je pak tady ta. Dobrý. Jo a samozřejmě nesmí k tomu chybět lepší meče. Tak. Průrazná zbroje plus... Plus 10 tady chybí. Mám tady průrazná zbroje. Krvácení. Nemám. No nevadí. Oxy, igny. Dáme si igny. No, to je na prd, no, ale... No, jsme tady využil znamení. Jo, to dáme. Semka.
Tak počkám, prodám. Jo, ale jako pěkná zbroj, pěkná. Aha, tady máme toho boha. What? Who dares disturb my divine being? Geralt of Rivia. Pleasure. Expected the All-God to be corporeal in form, but never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, absolutions, enlightened advice. Believe me, these folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their end. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children, and to make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. No. Hlavně nezabít, jo. Ty, co mám dát, ty? Listen here, lard ass. You're gonna be satisfied with what you get, or I'll feed you to the ravens. Ploughing reformers. No, fine, fine. I'll sup more modestly. But just till the end of the war, not one day longer. Dobře. Tak to vyšlo akorát ještě ten zvuk, jo. No, to ještě trochu vyberu. Hezky, dimertový odlitek. No, to se mi líbí. Tady ještě máš. Hezky. No, to tady vyberu. Tak fajn, to je vše. Jsem za nima teda. Anything new? Talk to your All-God, face to face. And will he show us mercy? He will. Promise to be pleased with whatever you bring. I told you. I told you the All-God's merciful, understanding. Thanks, Witcher. Oh, one last thing. Did you know there's a crypt beneath this hill? Might want to take a look sometime. Architecture's fascinating. Jo, ten zvuk je štvénou. Tak jo, tohle máme hotový. Ještě máme 10 minut. Tak co bychom mohli udělat ještě? Já se podívám tady na úkoly. Já jsem dal chemii, no to zrovna nechci. Úkoly. Nějaký vedlešáček. Ale mohli bychom udělat tohle. Pohřební hranici, to bychom mohli udělat. Kde pak to máme? Jo, už to je tady. Fajn. Jak to zkoumají, dobrý. Asi to neměl říkat, no, ale
Proč by ne? Tak, to doběhneme tady to. To by nebylo nic těžký, tam ta hranice, to jsme jako hotový. Ale musím zajít přesto. A pak bych asi ještě udělal podle času. Vidíme. Podle času bych možná udělal... Odkud to vezmeme? Asi od stroma oběšenců to bylo lepší. Ještě máme 9 minut. Tak jo. Klepno. Proč ten kůň se vždycky objeví tak daleko? Přes ty psy nejdu. Tak, doufám, že mám úl. Sure stinks like a mass grave. Now for the holy oils. Hope they burn well. Tak, potvor je hnusný. Mám někdy? Jo. Now for a shot of Igni. Tak. Padáme dál. Ještě si nevím. Protože ne. Jdem. Klepno. To je rychlý tohleto. No, vidím, že děláme dvozu. To je ten vedlejšák. A zapichnu to. Kašlu na ně. Aha, nemůžu. Další. No, to je máčil. Dobře. Fajn. Now for a shot of Igni. Víme, kde dál to víme. Stačí Igni. A další. To je něco. Není tady nic. Jo, zpátky na koně. Tak, ještě jedno místo. No, to akorát vyjde. Se nám blíží hodinka. Dneska to protahovat nebudu, protože to, co jsem chtěl, to mám hotový.
Akorát tohle už bylo hodně pod můj level. Shit, one's still alive. He killed him! Ať to. If it ain't that fucking priest, it's corpse eaters. I'm done with this damn town. A priest? We'd agreed to meet as usual, just a larger delivery. Good customer, I thought. Then they whipped out blades. We still talking about a priest of the eternal fire? I'd say so. Beat-stained pricks can't be trusted. This one had ordered premium-grade fisstech from me 3 times, everything perfect. But the 4th, his man came at us with knives, sought to knock us out of trade. Shoved me in that ditch with the corpses. Must have thought the ghouls would take care of the rest. And to make sure, he hired a witcher to burn the bodies, destroy any evidence. A witcher? Meaning you? So what now? Nothing. Didn't pay me to burn the living. Oh, thank the gods it's true what they say. Though mutants, you live by a code. Oh, thank you, Witcher. Tak jo, no, tak to zapálíme. Now for a shot of Igni. Ať to. Si podívám, jestli se nemůžu šlohnout. Popel, jo, asi mi bude popel. No, nebude. Tak, nic si nevolám. Tak jdem. Jo, sice to. A dáme, dokončíme to. Špitokázku mám v krku. Neberte úplatky, neberte, nebo se to zbát. Vedle, kruci. Schav toho Geralte. Mám použít cestování rychle, no. To jde na stejno, když tam dojedu na to. Cestování stejně tam je loading. Co po který máme? Někdo ze snázích? He's ours! A cunt's ours! Fucking bastard! Pojďte, pánové. Velitel. A, jsem si mluvil, že to bylo. Já už je tady. Jsem. Kde seš? Ať to konečně. Zapíchnout, to šli dělat. Fistek, no tak to jo. Nechci, jo. Tady pak máme. Já už tam jeden, ale na to kapslu. Tady nebudu honit. Hezky. Tak to pokrylo. Jo, to asi jdeme. To už není potřeba. Jasně, dáme to potřebí. Kde na to můžu otevřít to blbou plec.
ono prostě může se vypadnout už. Ale tak se nedoufám. Zajímavý. Košta na to. Ne. Už to je kousek. Ale jsme to tudy. Jasný, na takový tenký stromček. Jo, tady ho máme. Podvrčáka jednoho. Well, Witcher, have you completed your task? So, took care of the graves. Interesting, actually. One of the corpses proved to be quite, well, alive. And pretty talkative. What do you mean? Fistech dealer. One of them survived. Had an awfully interesting story to tell. Intriguing. I would purchase this story from you. For all time. Exclusively. You can hire me, but you sure as hell can't buy me. Ah, an impasse. Then it will be cheapest to kill you. 3 on 1. Surely we'll manage, Witcher or not. Take him! You'll burn, devil's brood! Tak to bylo rychlý. Každopádně, nehrál stovku. Za 20 korun, kolik vyhrál. To je dvakrát stojí. Což nejdřív bude hezle. Nevadí. Každopádně už překračujeme, samozřejmě rámy, na ty zapomněl. Překračujeme už časový limit. Hodinka za námi, já se s vámi rozloučím, děkuji za sledování, děkuji za podporu tohle kanálu. Doufám, že všechno bude v pořádku, jak jde po premiéry, samozřejmě na premiéru, tak i normálně s rastem ze vším. Nezapomeňte dát like, odběr a kliknout zvonečku, aby vám další video neunikne na tomto kanálu. A jestli jste se dívali až sem, tak